Varování. Pokud nevěříte na lásku a romantiku, tohle video by vám mohlo změnit život. Asi mi dáte za pravdu, že v současném světě láska vymírá. A je to hlavně tím, že lidi přestávají býti sami sebou, bojí se a schovávají se za masku. I já se několik let schovával, a to pod pseudonymem Ike Murčeky. Můžete mě znát třeba jako kluka, který hledal dívku z tramvaje číslo 22, nebo jako kluka, co v Superstar dal Rytmusovi pusu. A nebo jako kluka, co Lucce Bílý vyznával lásku. Dneska ale udělám něco, co jsem ještě nikdy v životě neudělal. Asi před 5 lety jsem potkal jednu dívku. Tehdy jsem vůbec netušil, že díky ní poznám, co to skutečně znamená někoho milovat. Píše se poslední den prázdnin a já sbírám veškerou odvahu, abych této dívce konečně vyznal své city. Jestli tohle nevyjde, tak mě asi v rámci trapasu najdete někde pověšenýho na větvi. Protože jsem ten večer ještě musel odjet vyřešit něco pracovního, nechal jsem Johanku na pokoji, aby se podívala na film. Tenhle film mi opravdu změnil život, takže potřebuju, aby se pozorovala fakt bedlivě, pak se tě zeptám, co si o něm myslíš, jo? Okay. A řekneš mi, o čem to je? To ti říct nemůžu. Já potřebuji hlavně, abys to pozorovala od začátku do konce. Takhle. A už od začátku, žádným odbíhání, jo? Johanka asi čekala nějaký romanťák nebo hluboký film o životě, ale určitě nečekala tohle. Právě sledujete Aikovo domácí porno, díl 4. Aziatka v duplexu. Tak tohle je samozřejmě sranda. Rozumím, mrzí, že poslední den prázdnin a ty bys ho tady měla trávit čučením na nějaký blbý film, protože já musím mít na pracovní zkusku. A proto jsem ti tady připravil takový malý překvapko. Ale budeš si pro něj muset dojít. Ve skříni pod televizí najdeš takovou mapičku a víc už je na tobě. Takže pokud Johanka správně následuje mapu, tak by se zhruba do 5 minut měla objevit tady na tomhle místě. No tak už tady dávno měla být, tak doufám, že někde nebloudí, protože jinak je celý plán v háji. Ale naštěstí Johy přišla. Do křoví jsem umístil přehrávač s dalším videovzkazem. Ahoj Johanko, to co ti právě chystám ukázat je starodávný indiánský magický tanec zázrak. Pokud ho správně zatancuješ, splní se ti tvoje nejtajnější přání. To jestli si ho zatancovala správně, poznáš podle toho, že ti v uších zazní tvoje oblíbená melodie. Tak pojďme na to. V tuhle chvíli jsem se vážně bál, že se na to Johanka vykašle. Ale naštěstí mě nesklamala. Je to báječná žena. Zkrátka, když někoho potřebujete zdržet, udělejte to stylově a trošku se u toho pobavte. To, aby Johanka po dotančení skutečně uslyšela svoji oblíbenou melodii, jsem vyřešil tak, že jsem vedle poblíž hodil svůj pracovní mobil, na který jsem nahrál jako vyzvánění skladbu Prayer in the Sea, a po nějaké době jsem mobil jednoduše prozvonil. Na mobilu měla Johanka další instrukce. Tímto tancem jsem získal dostatek času, abych mohl na hotelu všechno připravit. Johančina trasa končila v luxusní restauraci našeho hotelu, kde na ní čekal číšník s úžasnou večeří a vzkazem ode mě, ve kterém stálo, že se bohužel zdržím a jídlo nestihnu. Tak ať mi aspoň nafotí svoje a pošle mi ho na Facebook. Inu, bude z ní dobrá fotografka, že? Nechal jsem Johanku v přesvědčení, že se uvidíme až další den ráno. Takže když dorazila na pokoj, byl to pro ní docela šok. Většinou nemám problém mluvit s dívkama, ale v této chvíli mě skutečně zachvátila panika. Má Johanka radost? Nebo jen přemýšlí nad tím, jak mi nenásilně dát najevo, že tohle nebyl správný tah? I tak jsem sebral veškerou odvahu a pokusil se ze sebe vytlačit svůj proslov.
Většina chlapů si pod pojmem dokonalá holka představuje holku s velkýma prsama a štíhlou postavou. A já teda mám rád velký prsa a ne, že bych měl něco proti pěkným holkám, ale pod pojmem dokonalá holka si prostě představuji něco víc. Představuji si takovou holku, která je chytrá, veselá a svým úsměvem dokáže rozzářit lidi kolem sebe. Představuji si tam holku, se kterou si rozumím natolik, že si s ní dokážu povídat ve dne, v noci. I holku, která si ze sebe prostě dokáže udělat legraci a má dobrý smysl pro humor. A hlavně holku, která na sebe nemusí patlat tuny make-upu a přesto vypadá naprosto nádherně. Když se nad tím zamyslím, tak my dva jsme se vlastně poznali úplně náhodou. A jako nejlepší kamarádi jsme spolu prožili úplně všechno možné. Ale poslední dobou to pro mě začalo být dost těžký. Protože jakože vážím si našeho kamarádství strašně moc, ale začal mě trápit takovej silný strach z toho, že jednou třeba přijde kluk, se kterým se dáš dohromady a nebudu to já. A bylo tu spousta momentů, při kterých jsem byl připravený ti o tom říct, ale bál jsem se, že tím akorát všechno pokazím. Ale dneska už se nebojím. Nevím, jestli na světě skutečně existuje něco jako ten pravej nebo ta pravá, ale jestli ano, podle mě takovýho člověka poznáš podle toho, že s ním můžeš strávit klidně 2 měsíce v kuse téměř non-stop a přesto může být jeden den úžasnější než druhý. Že spolu dokážete dělat všechny možné vaše oblíbené aktivity a přesto se ani jeden z vás nemusí přetvařovat a dělat něco, co ho nebaví. Že jste si hodně podobní a přesto dost odlišní na to, abyste se navzájem doplňovali. Většina lidí takového člověka nepotká ani jednou za život. Já měl to štěstí, že se mi to podařilo. A to dokonce dřív, než mi začaly šedivět vlasy.